Hody v Lohovci jsou nejlepší věc v roku, říká Stárek František Bartošík. A je tomu skutečně tak. Což jsme mohli sami vidět, když jsme přišli k domu Stárka, kde se už chystala chasa k průvodu po obci. Ale než se dali do pohybu, předvedli přihlížejícím, jak dovedou tancovat a verbovat. Když jsme sledovali společně s lidmi veselící se krojované, nedalo se nezeptat, jaká je chasa v Lohovci. Tak keď si teda spole mesky zaspíváme, popijeme si, pobavíme se, o ten to je. Tak naša chasa drží hodně spole, takže my všetci jsme kamarádi a rádi se sejdeme ve sklepě, takže jakákoliv akce ve sklepě je fajn, pre spole jezdíme spole, takže jako jsme fajn parta. Je to dobrá společnost, člověk se tam cítí tak nějak slavnostně a je to pěkné. Čistě kvůli tomu, že mě baví být s ľudma, zpívání, dechovka, všecko prostě fajn lidé, takže paráda, prostě hody jsou nejlepší věc v roku. Každé hody jsou jiné. A každé hody, musím říct, že jako každé hody mě bavili. Takže nejde říct, který rok byl nejlepší. Každý rok je svůj a každý rok je o sebe fajn, jako nejlepší, no. To, že je Lohovecká chasa fajn, můžete vidět v našich reportážích, které vám přinášíme z Lohovce pravidelně. Když jsme se zeptali místních, jaká je chasa, slyšeli jsme jen samé slova chvály, jací to jsou hodní kluci a holky. Lohovec dosídlili Chorvaté a tak nás zajímalo, čím se liší hody v Lohovci od okolních obcí. Hody v Lohovci se liší hlavně tradicí, protože ta neděla je sice taková asi všady stejná, ale v pondělí máme maškarádu, který vlastně mladí kluci se prevlečou do oblečenia, do staršího oblečenia a za doprovodu muziky to ze sebe zeškubávají a je to takové veselé, no. Který den je pro tebe nejlepší z těch hodů? To je diskutabilní, já mám rád oba dva. Tak hody v Lohovci začínají vlastně v nedělu mšu ráno, potom po mši jdeme do hospody, kde se zpívá z muziku, potom jdeme ke starostovi pro hodovní právo a nedělní hody začínají ve 2 hodiny u Stárka, s tím, že se potom jde průvod po dědině a potom je hodovní zábava a až do večera, do rána, tak do noci. Hodovní právo vám starosta udělil? Samozřejmě. Jak to probíhalo u starosty? Tak došli jsme ke starostovému, ten nám předal právo, vytancovali jsme panu starostovu a šli se zpátky. Hody pan starosta povolil a začalo pravé hodové veselí, kdy chasa průvodem po obci ukazovala v obdiv své kroje. Slavnostní průvod zakončil svou pouť pod 30-metrovou májí, kde si hoši zaspívali a zaverbovali. Tímto aktem chasa jakoby oznámila, že nedělní hody pod májí začínají a přes polní chasy můžou přijet a společně se bavit.